Bleach 594 až 596. Wow! Jo, přesně tak, máme tři kapitoly, protože tři díly nebyly. A v těch třech kapitolách vlastně byl jeden velký souboj, který se naštěstí vymrvil a dokončil. Dokončili. A řeknu na rovinu hned jednu věc, než to bude probírat. Daleko líp se mi to četlo a bavilo mě to. Ono to dává smysl. Ono to dává smysl. A hlavně člověk nemá pocit, že týden čeká prostě na nic. Tady opravdu se stalo nic, ale bylo tam toho nic trošku a méně. Strašně to nebylo, když jsme to četli, aby jsme to jeli jako v hlavě, tak se to čte brilantně. Normálně fakt to dává smysl. Až to bude jako český ve volumku, tak to bude za nějaký 20 let bude výborný. Ale prostě ne, tam jde o to, že kapitola nám skončila s tím, jak byl propichnutý Hitsugaya, on to do něho injektnul a on to dávalo smysl najednou, protože to pokračovalo. Ale vysvětlení, proč mají tmavou pokožku, tam vysvětlení všechno, což je prostě dobrý, já jsem spokojený. Takže jako tě to dobrý. Ta první kapitola z té trojice byla taková OK, myslím, že byl hlavně ten zvrat na koncu, že se tam objevil Pepe poprvé. Pepe jako on je teda hrozně crazy, ten Reader. Tato jsme se teda bohužel už zvykli, že ty postavy. Někdo o tom se se mnou bavil a říkal, že opravdu ten Reader u něj nemá žádný respekt, protože ty postavy nejsou vůbec cool. Tak oni nemusí. Jsou prostě úplně dementní ty postavy. Magoři, no. Ale no prostě a Pepe jako sorry, to podle mě ještě větší haluz než Superstar. Dobře, Superstar byl vrstve. No dobře, Pepe je podle mě hvězdičky, tenhle střílí srdíčka a je nechutné. Já vím, je, já ho nebojuju. Já ho nebojuju, ale prostě jde o to, že dost tak se ti líbilo, přiznej to. A Moru šípek. Šel bych na něj, jo. OK. Ne, prostě velmi divný. Byl fakt divný. Hodně divný. Ale líbilo se mi, že na konci ty dvě holky poslední, co přežili z té skvadry od Bambiety, ale že se poštvali proti sobě. Ale prostě to bylo zase tomu, že měli jsme další ovládat schopnost, která prostě byla taková srdíčka, se prostě OP, něco. Zase OP, něco dal mu prostě ruku, nabustl, jako tato svaly prostě a bylo to. A na druhou stranu zase je fajn, že teda proti němu byl Byaku, což je odůvodnění tím, že on je strašně temný a drsný a nemá srdce. Ale teda ten způsob, jak vlastně proti němu později bojoval, že ovládal Hisagiho. A navíc jeho sembo za kuru, to je. A ty silácký řeči vyjakují o tom, jak kdyby si usekl ruku, jak si usekl. Je teda pravda, že to jedno udělal, když si zničil tu ruku při souboji s Fulbringrama. Ano, to bylo. Ale jo, a ještě to jeho. No, asi jsem ten meč měl zničit, jo. A ne ho hodit dozadu. Hej, jako to jsem si říkal, že už to fakt brutálně přehání, přece to kurva vyjakuje, ne? Jo. Přece si s tím dokáže poradit. Majeru zachránil situaci. Mně se to teda líbí, že Majeru, já fakt teda moc nemusím jako postavu, ale s tím soubojem tady si mě docela získal, že opravdu aspoň přemýšlí. Ne, Majeru se vrací ke kořenům jako jediný pozitiv z kapitánu Blíče, protože už na začátku, když byl představený, tak byl strašná svině a dělal bordel, prostě byl takový ten anti jakoby charakter. A teď prostě dělá to stejný. Ty válka prostě tak on jako hej, tak tady jsou mrtvoli, tak je použiju. Přesně tak. Kensei a Rose teda máme potvrzený, že určitě ožijí. A já jsem docela spokojený s tím. Myslíš, že ožijou? 100%. Fakt? Když bylo řečení, že jsou mrtví? Ano, 100%. Fakt. Když Majeru. OK, dobře, tak já to beru, ale já bych byla. Pojď mě na vodítku. Jako on byl, protože to bych musel teď udělat Rangiku, protože to tam byla taky v té krvi. No, a Hitsugaya. No, a Hitsugaya, jelikož nemůže, tak padají všichni ostatní. Takže jako fakt pochybu. Nicméně Kensei a Rose. Ale kdyby umřeli, tak by to vůbec nevadilo. No mě jo, protože nic neukázali. Mě by to nevadilo. A jenom Kensei si dal boxerky teď jako. Je sorry, oni jsou kapitáni. A hned chcípnou. No, je to kokotina, no, ale to válka. Ve válce se nedělá kompromis, ve válce se umírá. Najdu to. Jo. No, já nevím, ale říkám, znovu a po čtvrtý říkám, protože na to nereaguje, že Kensei a Rose vypadají cool. No a zároveň jako i vypadají cool. Tak je to prostě dobrý, jako vypadají cool. Prostě mají takový černý čmáry, čmáry. No, ale to, to tak krásně, jak postříkal všechno. Ale oni jsou černý, vole. A tady mají ještě to drobě Mauriova. OK, dobře, já si myslím, že Jiří postříkal, pak teprve jim dal. Mauriova. Já si myslím, že jim dal tyko, sorry, omlouvám se. Ale i kdyby tam mohl ty svěřou barvách, máš vůbec barvnou kvěl. Zombík hlavně, hele, to jsme řešili v minule. Já vím, sorry, nejsem. Zombík teda je holka, což je sláva, protože všichni se spekulovali, dobře kluk. A ještě poslední věc, co jsem chtěl změnit, tak konečně máme odpadlých asi 3, 4, 5, 6 Sten Riderů. Což je fakt boží. Byaku asi vyklidil tří, pak tam se jmulí teda toho Pepeho, zombík chcípl. Teď je ten moment, kdy se nám obrací diska, obrací se nám karty. No už se blíží finále, takže proč ne, že jo. Nicméně jsem rád, že teď během tří kapitol jsme fakt se zbavili několika scenaritorů, kteří úplně nestáli za to, aby tam s nima byla další jako bitka, potička. Nicméně si myslím, že konec ještě, tady toho volumka, až to bude právě zbývajících 4-5 kapitol s holčičkou, která nám právě zůstala, ta Lily cosi. A ta má teda schopnost toho žraní nějakýho. A fakt se bojím, co vznikne, protože si myslím, že třeba všechny zombíky požere.
Nebo po případě požere tu holku, co tam byla, jo? Nebo Pepeho, nebo kohokoliv prostě sežere a bude strašně naskillovaná. Otevře wall standing a bude strašně dělat problémy najednou. Jsem fakt zvědav, co tam teď ale bude. To bude. Mám strach, abys to neprodloužil, teď když to tak pěkně uběhlo. Ale tak ono jde o to, že nějakým způsobem se to dostane. Jo, bude to fajn, snad, možná. Určitě. Uvidíme. Tak určitě. Tak určitě. Čistíčka, to pak bude samo. A na kouru bude už je Majeru. Jo, v nějaké strašně creepy pozici. Sluníčkové. Takže tak, no, jako ty kapitoly se mi docela líbily, neměl jsem s tím problém, nicméně kdybych hodnotil jako týden po týdnu, tak dávám tak 4, 4, 4. Nicméně to strašně jako samostatně je takový divný, ale já bych nešel tak nízko. Ne, ta kapitola v poslední, tam bych šel výš. Protože já bych šel ani na předchozí kapitola, tak tam je to strašný mindfuck, já tak jsem si říkal, vole, já to nechápu prostě, pak zase jsem to nechápal a potom s tou kapitolou to asi dalo smysl, takže prostě samo o sobě bych tomu dal tak jako 6, 7, 8, nějaké hodně. OK, já zůstanu tak 6,5 zůstanu a budu tak happy a spokojený. No, chci vám říct jednu věc, prosím vás lidi, choďte na Facebook náš, nebo ti, co tam ještě nemáte, co nejste na Facebooku, běžte na Facebook, protože AMZone.cz. Spousta z vás vůbec neví, že jsme měli pauzu, hlavně protože my všechny informace a pauzy a tak a odůvodnění dáváme na Facebook. Nemá smysl točit YouTube, nějaký video. Prosím, všichni běžte na ten Facebook, je vás tam o trošku méně než na YouTube. Asi o 400. Ale na Asku a na YouTube už jsou komentáře, proč jsme skončili a blablabla, bla, bla, takže nebojte, neskončili, jen jsme prostě museli něco vyřešit. Což se dozvíte na Facebooku. Hm? Takže a ve videu. A tím čau. Mějte se a čau.